Takže, všem, já jsem Vincent a dnes je to takový speciální video, protože si dáme takovou challenge. Chci si zahrát nějakou hru, co jsem ještě nikdy nehrál. A zároveň chci, aby to byla nejhranější hra na Steamu, protože mě zajímá, co teď trenduje. Takže, jednak si můžu předobědnat Farming Simulator 25, což já nechci. Já chci dát nejhranější a jdeme se podívat, co je nejhranější. Counter-Strike mám. Co to je? Hoši, co to je? Hoši, co to je? Grafická karta, jakákoliv. To zní jako hra, co se chci zahrát. 45 MB na stažení. To mám doslova za tři vteřiny. A jo. Hoši, ta hra nemá ani ikonku prostě. No takže hoši, dělal jsem si srandu za začátku. Já vím, co to je. Moc dobře vím, co to je za hru. A chtěl jsem si ji zkusit, aby vy jste nemuseli. Takže máme tady hru Banán. Prostě banán. A to je hra o tom, kde vy klikáte na banán. A proč je to nejhranější, říkáte si? Já myslím, že už jste o tom taky museli slyšet. Je to o tom, že ta hra vám vždycky za nějakou dobu dropne nějaký skin a z nějakého důvodu ty skiny lidi kupujou. Takže vy si tou hrou vlastně můžete vydělat. Já to, já to schválně zkusím, já to tady zkusím schválně nechat chvíli běžet co to udělá, ale prvně se jdeme podívat na tuhle úžasnou gamesku, protože to je poprvé, co tu hru vidím. Takže máme tady inventář, v inventáři nic, máme tady nastavení, full screen, děkuji, rozlišení, 1440, jistě, děkuji. Hned máme hezčí banán, tak a co máme v shopu? Jo. Hoži, to je příběh, vidíte tu grafiku, ty detaily, příběh té hry je úžasný. vidíte? 16 CPS dokážu klikat, vidíš jak rychle klikám? Vidíš jak rychle klikám? Tak to je jiná, hoši, to je jiná. Jo, vidíš to 17 CPS, ode mě se můžou všichni klikaři učit. Víš to? A kliky háky a jedem a bum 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 ratata, chápeš? Horší to je gameska, normálně si to užívám. Jestli se mě nebolí ruka, ptáte se? Strašně z toho klikání, už mě normálně mám křeče v ruce. Mám normálně křeče v rukách, že se to ani nedá prostě vydržet. Víš jak, to se nedá, to se nedá, to se nedá. Vlastně já vlastně nevím, jestli vy dostáváte ty skiny za to, že klikáte, nebo za to, že nic neděláte. Já mám pocit, že někdo říkal, že stačí kliknout jednou za tři hodiny a dostanete skin. Já nevím. Já to tedy, schvál, já to schválně tu hru chci zkusit nechat běžet na pozadí, jestli doslova něco dropne. Ale jinak jako to je teda gameplay, že bych blil, jako to je kdo to vymyslel tohle a proč by někdo kupoval skiny banánů. Hoši, teď si, představte si, že jste nějaký maník. Říkáte si, hm, mám na účtě zbytečných 10 tisíc. Můžu si koupit jídlo, můžu si koupit, já nevím, nový monitor, můžu si koupit stůl, můžu si koupit grafiku do počítače, ale proč bych to dělal? Koupím si banán. Koupím si, ne banán, koupím si skin banánu, který mi úplně k ničemu to nedává smysl. Hoši, to nedává smysl. Proč by někdo kupoval banány, já nevěřím tomu, že to doslova někdo kupuje. To je nejhorší hra, co jsem v životě hrál. Doslova můžu, můžu říct, že to je nejhorší hra, kterou jsem v životě hrál. Já ji ani nehraju, ona se hraje sama teda, ale... Jaký to má smysl? To je fakt příšerný. Víte, co je příšerný? Ten click catch nejde vypnout shortcutem. On nejde vypnout nijak. On nejde vypnout. Musím restartovat kompasy, nebo já nevím. To klikání nejde vypnout. To jde jenom zapnout, ale už to nevypnete. Uh, já to jdu zkusit. No. Počkej. No. No, to bude problém. Já ten click catch fakt nevypnu, hoši. Jo, vypnul. Dobrý. Možná jsem vypnul něco jiného. Vypnul jsem, to je to dobrý. Já si myslím, že vypnu full screen. Nechám tu hru normálně jet na pozadí. A uvidíme, jestli nám něco padne nebo ne. Zatím uh, užívejte. <těk> Hoši! Hoši! Vy nevíte, co se stalo! Pustil jsem si větrák v pozadí, doufám, že to neuslyšíte v mikrofonu. Protože tady doslova tady mám asi 29 stupňů. Jo, mám teploměr z terárka, protože ten digitální mi odešel. Ale hoši, vy nemáte tušení, co se právě teď stalo. Banán vypadá furt stejně. Ale v našem inventáři je měsíční Moonana. Moonana a sticker bomb banana. Item equipped. Uou, máme banán! Proč mi to přidalo dvě kliknutí prostě, hoši. Takže, máme tady nějaký skiny. Můžu to anek nebo... Co s tím, když bych chtěl... Když si ekipnu Moonana. Wow! Tak Moonana je úžasný. tak když bych chtěl tu ten prodat, exchange. Jak prodám svůj banán? Tady mám svůj banán. Nelze prodat. Nelze prodat. Joha, já mám omezený uživatelský účet, protože jsem si v životě nic na Steamu nekoupil. Takže proto mi to nejde prodat. Jinak bych to možná prodal. Takže je mi líto, ale banán půjde do věčných lovišť a pojďme si to společně odinstalovat. Tím, že mám omezený uživatelský účet, tak to nemůžu prodat. Takže jsem právě přišel o pět korun. Ne, přišel jsem o dvě hodiny svého života. Klikáním na banán. Hoši. Hoši, jak na Steamu odinstaluju hru. Dobře, lhal jsem. Přišel jsem o svých 25 minut života, ne dvě hodiny, dobře. Ale po 25 minutách mi padly dva skiny tím pádem. No ale každopádně já nebudu podporovat takovýhle smažárny, fakt ne, protože někdo z toho slušně rejžuje. Ale hráči to nejsou. <laughs> odinstalovat, odinstalovat. Nestahujte si to, děkuju. <laughs> protože fakt horší hru jsem v životě neviděl. A myslím si, že si to nezaslouží být druhá nejhranější hra, fakt si myslím, že ne, jako. A tak, taky, taky nejsem to dotočil, tak ta hra spadla na čtvrtý místo. <laughs> protože lidi přicházejí na to, že je to smažárna a že víc než půl centu za týden si tam nevydělají. Chápeš? Tady je podle mě háček ten, že tvůrci té hry na tom rejžou stokrát víc. Takže vy tím, že se zapnete tuhle hru a vyděláte na ní třeba, nevím, korunu za den, tak někdo za to si žije jak král. Za to, že vy jste si zaklikli na banán. Tomu se říkají easy, easy, prachy. A jako když to tomu člověku funguje, tak jako klobouk dolů, ale dáváte těm vyvážům donate za nic. Doslova za nic. Jakože úplně za nic. A nevím, udělejte se na to názor sami, já, já tohle podporovat nechci. Odinstaloval jsem to a už tu hru nechci v životě vidět. Děkuji, že jste tohle video zhlídli, napište mi, jaký máte názor na banány. Mě banány chutnají. A napište mi, z jaký strany loupete banán, protože já zásadně od čťopky. Mějte se krásně, čau všem. A pozdravujte pocestný, okej, okay, pozdravujte pocestný. Pozdravujte pocestný.